Čus, jsem Šivrinka a dneska tady mám další videjko z dobrodružňáku s Maky, která je tam. Je tam u toho jezera, co tak teda vidím na mapě. No, nicméně lidi, konečně je to tady. Je to tady, konečně můžeme využívat nějak ty chemické věci, protože se nám konečně odemkly nový questy. Protože jsme se udělali zase nějaký ten posun a odemkli jsme si dva nějaký chemický nástroje nebo chemický stroje, díky kterým můžeme získat z nějakých určitých věcí prostě nějaký chemický právě ty věci, jak máme prostě tu jednu celou čestku úplně tím plnou. Maky. No. Proč máme celou střechu zničenou? Co? Jak mi to vysvětlíš? Já nijak, já jsem žádný bomby ještě nepoužívala. Vážně? 100%. Já se jdu na to Já je uklidila do čestky. Já se jdu na to radši kouknout. No, tohle je docela dosti divné. No, jinak, takže dneska budeme se teda věnovat určitě chemii, bude to určitě srandovní. No ale jenom střecha. Tak ji opravíš. Já ne. Jo. Ne. Ne, bude to hodně zajímavý. Musím říct, že se docela těším na to, co s tou chemií budeme moci právě dělat, no a uvidíme, jak to dopadne. Jak tyhle dva stroje, jak jsem říkal, tak tady je ten chemický combiner a pak je tady ten chemický dissolver. Divný jméno je to, já vím. Ježišmá, už mi tady se vyskladkuje Steam boha. No, už je to vyřešený. No a zároveň jsem tady hodil ten empowerer, protože jsme právě potřebovali věci na ten chemický combiner a takhle. Potřebovali jsme na to věci, takže jo, máme to ještě vyřešeno. Takže tak, jinak, jsem hodně zvědavý, jak to teda budeme nějak tady řešit s tím, můžeme se na to rovnou kouknout, tady se ten chemický dissolver se nám rozpojil na další 3 podquesty. A to konkrétně, že máme udělat celulózu, H2O, jakože vodu, a silikon dioxid. Čemu to potřebujeme H2O, když tady máš úplně všude? Jako jo, ale prostě chemický prvek potřebuješ, no. Nevím, proč se sakra tady dělá chemický prvek jako v Minecraftu, jako, nevím, jako nějaký, jaký degeš sakra měl tu chuť vytvářet chemický módy v Minecraftu, ale... Já jsem dostala vejce od slepic. O, paráda, ale jo... Prostě je to tak a máme to tady, takže se tomu budeme chviličku věnovat. Počkej, nebo nevím, nevím. Jaký máš vajcouka? Je... takovýhle vejce. Ooooh. A to je zkažený. Jo. Se jmenuje Rotten Egg, takže to je zkažený vajce. A dej to dolů. Oh! Co to je? Nevím. Co to sakra? Já, zůstaň u toho, já si jdu pro to. Pro vodítko. Jo. Ale já mám takovej dojem, že ono to chce být schovaný v něčem. V něčem schovaný? No, protože ono se to schovává v tom, v sugarcanech. Víš? A kouká to na mě. Koukej na to, víš, jak se to schová v těch sugarcanech? Počkej, a není to náhodou ta slepice veliká? Nevím, počkej, já to zničím a co udělá? Ne, mně to přijde jako ta slepice veliká. Ty jsi blbej. Proč já? Ty jsi do toho flákl, proč to začalo umírat? Já do toho neflákal. Proč to začalo umírat? Protože jsi to právě dala ven, bylo to na sluníčku. Jaha. Můžu si to givnout? No jo. Jakže se to jmenovalo? Rotten Egg. Jako zkažené vajco. To je divný, ale jako to je hodně zvláštní tohleto. No. Nevadí. Tak jo, lidi, vrhneme se teda do toho, budeme teda řešit teda nějakou tu chemii, Maky si tady pořeší nějakou novou slepici a uvidíme co a jak dále teda. Jsem jenom zvědavý, co teda s tou slepicí teda bude, ale. Počkej, jakže jsi říkal to vejce? Jak jsi to napsala? Zatím nějak. Tady je maně i... Tak už to napiš, Devil egg, hustý. To si negivuj. Dodo egg, co Maky. To je? Sorry. Šup. Takže jsi říkal, že to se to jmenuje? ROTTN. Aha. Jaký křižovačka zase. Už to mám. Šup, jenom jedno. Podle mě to musí být, nesmí to být prostě na sluníčku. Tak to dám do baráku. Tam sluníčko není, ne? To ne, zkus to. Pro nic. A ty jsi to hodila jako do dálky. Blbec. Tak ještě jednou. Ještě idiot. Ježíš, nech mě bejt. Ne, nechám. Dobře, já už řeším tu chemii, protože bychom tady čekali půl roku. Jo. Zatím vysvětluj, co chceš, protože sama nevím. Jo, já se jdu na to rovnou kouknout. Takže hele, začneme lidi asi s tou vodou. H2O máme vyřešit teda, že máme získat... Jak to mám položit? 32 vody. No má na dolů. A jako levým tlačítkem? Pravým. A to jsem právě hodila. Tak mi to dej, prosím tě. Jsem právě hodila jako na zem. To je nějaký jiný vajco. Tam to předtím to jenom givlo. Ale nevím, to je jedno. Já na to přijdu. Dobře, H2O, máme tady teda někde vodu? Vidím, že tady my žádnou vodu teda vůbec totálně nemáme, hele, tak já se kouknu, jak se teda vytvoří voda. Takže, voda se vytvoří právě v tom dissolveru a v tom kombineru se potom vyřeší, jasně. Ono to fakt jenom takhle rozprskáváš. Slepice, dejte mi to znova. Jinak ještě v atomizéru se to dokonce dá udělat. A nebo můžete vyřešit vodu tím, že spojíte háčko jako hydrogen a oxygen. Máme hydrogen anebo oxygen? Oxygen máme, ale máme jenom 3. Vůbec nevím. A háčko jako hydrogen nevidím, takže to vůbec nemáme. Vyřešíme to jednoduše. Tam teda bylo to, že když vezmeme jakýkoliv dřevo, takže v tom dissolveru se z toho stane prostě nějaký chemický prvek. Že nám to jako prostě rozloží na chemické věci. Takže když vezmeme prostě dřevo, jakýkoliv, v podstatě asi teď můžu vzít ten mandril, a hodíme to tady do tohohle, tak by nám to teda nějak mělo začít něco dělat. Takže ho... Co je? Dobrý, mám to. Ne, pojď sem, ona mi to zdrhá. Mám to. Ale je jiná teda. Wow. A ono to je asi jako nějaká... Pojď sem. Nějaká jinde. Jakoby možnost, jestli toho dostaneš. A já si myslím, že to je fakt ta velká slepice. Šma, co to je? Má to jinou barvu. A nebo to dám do té svý stáje, tam by to nemuselo chcípnout, ne? Ale nevím. Počkejte, ta slepice jak byla závěť. Jo. Teď mi to došlo. Taková ta veliká. Super. Tak někam to umístí. Ústí, ty to tím pádem můžeš dostat i od slepic klasických. Ale tak to umístí sem. Jo, tam jsem to měla taky, no. Ale počkej. A to je malý... tady zadělám, jo, tím koblestounem, jo, aby to nemohlo zdrhnout. Počkej, kam se mi to spawnulo? Já jsem. Hele, sem to můžeš dát. A proč toho tam dáváš tolik? A, aby to nezdrhlo. Ježiš, ono to nezdrhne. Zdrhne, tam je děura. A proč to nezaděláš tu děuru? To nejde. Ježišmara, vždyť tamhle máš dirt. Už to je. No. No dobrý, hele, jak jsem získal, aby jsme teda věděli, získal jsem 11 vody. Víš co, já to dám dovnitř. To a 32 tý celulózy. Ano. My tu celulózu potřebujeme, myslím, že stak, pokud se nemýlim. Jo, celulózy potřebujeme stak. Takže já vezmu ještě nějaký další dřevo. Máme ho docela málo, co si budem. Ale když tak potom si někde třeba narubáme. Ještě akáci a nechám to teda předělat na tu vodu a na tu celulózu. Maky, jak s tím chodí? A Maki a její zvířátka. No jasný, já tady mám totiž stáj, že jo, blbka. Okay. Ne, že někam zdrhneš. Tak, další voda, další celulóza. Mně tady chybí plot. Má tady někdo nějaký šotek něco ničil. Nevím kdo, ale někdo nám to tady něco ničí. Jinak už mám teda stak té celulózy, takže máme jeden ten hotovej quest. A rovnou jsem teda vytvořil questík na karbon. Myslím, karbonu, ale potřebujeme taky stak. Proč tolik? Karbon se podle mě bude dělat z celulózy. Aha. Takže tu celulózu, co se nám dělá hydrogen a oxygen. Takže ta celulóza. Myslíš si, že to bude potřebovat semínka? To ti nepovím. Musíš zkoušet. To je špatná odpověď. To ti musíš zkoušet, Maki, to já ti nepovím. Dobře, já to tam dám a uvidíme. Dobře. Nějak z té celulózy teda můžeme teda potom vytvořit právě ten koul, anebo zase zároveň hydrogen a oxygen, který můžeš zasát dohromady a zase z toho máš vodu. Ježišmarja, už ta chemie mě leze na mozek, ale dobře, chápeme se. Dobrý, hodím to tam. Jo, já ti můžu tímto dávat jí ty srdíčka. Jsem jí doplnila. Ráda. Už ty co? Silikon dioxid. To sakra co je? Něco jsme jí tam dali. Efficient way to get this element is to put sand into dissolver. Jasně, takže my potřebujeme teda... Co? Kaolinit. Prej stačí, když dáme právě písek do dissolveru, což je tady tohleto. A máme písek nějaký. Jo. Písku, no. Tam máš Česku na písek. Teda já jsem ho dávala vypálit, ale... Jo, vidím ho tady. Jo, hele, tak ho tady je, tak já... Jo, když tak si tady jako neukázal moji krásnou čestku, jako. Jakou? Jo, diamantovou. No, tu diamantovou, že jo, tu jsme dělali naposledy. Diamantová čestka Maki. No, Maki teda dělala, ano, přesně tak. Dobrý, tak já teda vyřeším to, takže tam hodím teda ten písek a uvidíme, co dál. Jo, fakt, že jo? Automaticky se to udělalo, díky bohu za to, ale udělal... Jo. Udělalo se toho trošku víc, než jsme chtěli. Dokonce jsem udělal i gold. Paráda. Oh, hustý, já už k tobě běžím. Jo. Jo, a zase prší. Dobře, no, tak. Jak překvapivé, že? Jo. Weather... Weather clear, tak. A vlastně bych zapomněla, ty už mě vidíš. Ano, minule jsem Maki neviděl. Jinak vezmeš Maki ten klíč. Prosím, já nemám místo vůbec už. Ano. Mám hrozně moc těch chemických prvků. Dobrý, takže jsem udělal teda 3 questy s chemickýma prvkama. A my si teda teďko máme teda vytvořit starch. To vůbec nevím, co sakra bude. Musíme vyřešit teda ten karbon. Já tam teda hodím do toho dissolveru tu celulózu. Ano. Z čehož by se nám teda mělo vytvořit něco jiného. Tak absolutně nevím, o čem mluvíš, ale jo, dej to tam. Počkej. Karbonu potřebuji tak. Jo, na to jsme čuměli vlastně. Jo, přesně tak jsou ty chemické věci, všechno možný. No, proč to chci tolik? Máme toho fakt hodně teďko, takže počkej. Karbon jsem teda vyřešil, ten máme. Ano. A teďko potřebujeme hydrogen a oxygen udělat. Dobře, takže tam teda zase naházíme oxygen, už bychom možná mohli mít. Já to nechám takhle rozdělat všechno. Dobře. A hydrogen už teda taky asi máme. Já ti taky hodím tyhle ty věci, fakt jako těch chemických prvků strašně moc. Já jsem mi nehodil chemické prvky. Tak počkej, já ti hodím tohle. Ne, v pohodě, já to nechci. Makino. A kvezotovej. Takže můžeme z toho vytvořit nějaký starch. Nevím, co je sakra starch. To nevadí. Ale máme to vytvořit. Ten se vytváří z obilí. A nebo když spojíš karbon, hydrogen a oxygen. Tak to spojíme spíš asi, aby jsme se toho zbavili. Oxygen, hydrogen a karbon. Bum. A můžu to vzít z toho? Ty lahvičky? Jo, vem si to určitě. Všechno. Já jenom koukám, že přesně, no to asi musí být přesně. Sakra už, mám plno. CHO, počkej, takže CHO. Ha, už se to tvoří. O, super, já mám všechny lahvičky. A nemám místo, takže to jdu uklidit. Počkej, já ještě potřebuji hydrogen. Aha, dobře, Maki. Chceš? Tak, co? Ten hydrogen. Asi ne. Tak si naser. Co? Yeah. Ale... Jsem si ubrala srdíčko. Počkej, look for recipe. Kolik to potřebuju? 12, 20 a 10. Dupe. A, už se to vytvořilo, paráda. Trošku to máme teďka plnější, ale to vůbec nevadí. Jo, hele, ten starch už mám hotovej taky. Okay. Boron element, phosphorus, ježiš, má takových kravin. My tady máme strašně divný ty ingoty nový zase. Osram. Co to je za ingot? Osram. To teda nevím. Osramium? Jo, a Makinak z toho silikonu dioxidu si můžeme vytvořit andezit. A chceš osram? Ne, já nechci osram, Maki. Nechci žádný osram. Já taky ne. Proč se to dělá? Diorit. Proč se z toho dělá diorit podělaný? Já chci andezit. Já bych toho chtěla. Jo, no. Počkej. A teď se to udělá. Jo, takhle se to udělá andezit. Tak to je divný. Když to dáte do prostředka, tak se to udělá diorit. Když to dáte doprava, tak je to andezit. To fakt reálně nechápu. No ale dobře, tady se nám teda vytváří... To by si pak měl napsat na destičku. Hele, furt tady toho papouška máme, to nějaký divný. On se tam nějak prostě... Nebagnul se tam. Já nevím, ale prostě asi náš spasitel. Ale čumí na mě. A celkem by mě zajímalo, kdo by zničil tu střechu. Já taky nevím. Lidi, přiznejte se, kdo z vás to zničil. Jo. Kdo nám to zničil? Jako napadl mě maximálně drák, ale ten by tady asi nebyl. No. A kdyby spadl nějaký meteorit, tak to máme buď v baráku nebo někde okolo, což nemáme. Je to divný. Jinak, já jsem teda hodil ještě teda ten, co to je, silikon dioxid jsem hodil do toho dissolveru a máme z toho silikon oxygen. Ano. Takže ten silikon já jsem si právě potřeboval vzít, protože na sebe byl další questík. A ještě máme získat bárium element a to získáme pomocí kvarcu. Takže pokud budeme mít potom nějaký kvarc a hodíme ho zase tady do tohohle, máme kvarc maky. Jo, máš tam kvarc. Tak jestli chceš, tak si to zkus, hoď to tady do tohohle, nahoru to potom hodíš. Ten kvarc? Jo. Tak já pro něj jdu. Dobře. Ale mně přijde, já mám si jako hlasitost na hodně, protože slyším ty naše draky strašně moc na hlas. Oh. Počkej, kvarc, tady mám marble. To asi teďko dělat nebudem. Já se kouknu na ten boron ještě. Marble. Boron se dělá zase z boron ingotu. A chceš klasický jako kvarc, jakože nether kvarc? Jo, klasický. A chceš ty bílý? Bílej. A chceš bloky? Ne, normální. Dobrý, mám 40. O, to myslím, že bude krásně stačit, Maki. Jo, ještě to mám 64. Dobře. Takže přijďme k tomuhle tomu. Ano. Tady, tomu. A hoď to nahoru. Jenom jeden? Dva? Víc, všechny nemůžeš tam dát všechny, Maki. Dobře. Mohl jsi to udělat takhle úplně hrozně rychle. Hustý. Bárium vezmem. A... ježišma, toho mám. Bárium, ale ty potřebuješ 64, tak já jdu ještě. Ještě potřebujeme 32, no. No já vezmu ten zbytek. Stejně, k čemu ti je kvarc, když z toho neděláš bloky, jakože stavbu? Já si myslím, že úplně k ničemu teda. Navíc tady, když máš v tomto modpacku ještě marble mod, tak nepotřebuješ prostě. No právě marble kvarc vyjde na stejno, je hezčí. Jo, je to úplně stejný. Ach jo, ok, no. Jestli získáme teda to bárium, taky nedáví toho tolik, nepotřebujeme toho tolik. Dobrý. Byly mi dva. Takže tam dáme ten zbytek. Chápu. Bárium máme. A teďko bychom teda mohli udělat... Jo, a pozor, z toho si můžeme udělat silikon. Z toho ba? No asi jo. Z SI a BA potřebujeme. Počkej, aha. BA dáme sem a SI mám taky. A z toho si uděláme teda silikon. Hele, vytváří se silikon. Počkej, a jo, hustý. To je docela zase zajímavý. Mm. A potřebujeme SI. Máš SI? SI nemám. Jdu pro čestku, anebo prostě vezmu silikon. Dobře. To bude možná jednodušší. Kolik máš silikonu tam toho? Dostal jsem 4. Dobře, já mám 55. To nedá 64, co? To ne. Počkej, cože potřebuješ SI? SI. Šest jich tady mám. No tak to je k ničemu. A jak se dělá SI? Hele, nevím. A u je zlato tohle. Jako ukáž, počkej, já to zjistím. Silikon SI se dělá v tomhletom z toho silikon dioxidu. Takže silikon dioxid je tady tenhleten a ještě tady ten. Tak já to tam hodím. Ono se to z toho nějak teda vytvoří. Jo a... počkej, já jsem si nevzal jednu hlavní důležitou věc taky. A to je ta... jak se to asi jmenuje? No to já nevím. Bárium. Bárium. Okay. Jako reálně nevím, jako kdo tady ty názvy pro to dělal, vysvětloval. No chápeme se. Ok, SI dáme Maky tady na začátek a já ještě jen tu teda vytvořím. Šup, vytvoř se. A můžu dát to log? Můžeš. Co jsi udělala teďko? Nevím, zmizelo to. Aha. A nevím kam. Já to mám. Dobře. Nedávej to log, Maky, jo. Dobře. Radši. Tak a silikon, ale teď se to bude vytvářet, už se to vytváří. Máme 4 z toho. Takže mám teďko 8. A já ty snad draky ještě posunu. Pak je nějaká, to nějak slyší jak magor. Hrozný. Tak, to seberu, tak hodím to tam zase, SI jako silikon. Vytvoří se nám nějaký silikon a je to hotový. Kolikže máš toho silikonu, Maki, u sebe? 55. A máme to hotový. Super. Udělalo se to. Parádička, takže to by bylo v podstatě takovej jakože prvotní úvod do chemie v Minecraftu. Chemie mi nikdy nešla. Je taky ne. Jinak můžeme získat teda ještě boron. Koukám na to. Tam se podívat do čestky, jestli tam není. Já myslím, že borony tam určitě budou. Potřebujeme teda... kolik konkrétně? 32? Stačí 2 Maky, 2 borony, 2 boron ingoty. Protože z jednoho dostaneš 16. Jak vyberá boron ingot? Takovej šedivej. Tmavě. Mám feroboron. Feroboron? Thorium. Normální tady určitě jaký bude. Boron ingot 28. Tak je 2 jenom. Chceš 2? Tady máš 2. Jak to vyndá tím kvéčkem. No. Máš něco proti? Ne, nemám. No, si myslím. Hodíme to tady do toho dissolveru zase. Bum. A máme 32, přesně jak jsme potřebovali. Co dál? Pak je tam nějaký fosforus. Fosforus? Toho potřebujeme 8 a získáme to pomocí fosplátů. Fospátů. Nevím, co to sakra. Ten fosfát. Ano. Získáme z hydroxyla. Ten tady ani nemáme, ani petitu. Jednou. Jo. Hydroxyla petit se dostane z vydrskaleton skaly. Ani nějak jinak? Evidentně ne, no tak to je pěkně na prd. Potřebujeme maky vydrskaleton skůl. Tak asi... to máme asi smůlu. To asi nemáme co od vybu. Já si myslím, že ne. Maximálně se můžeš kouknout, ale pochybuju o tom. Už má zase mám prší. Tady 4 ty maximální kosti. To ne, to ne. Jinak nic. To je celkem škoda. To bohužel teďko teda jako nevyřešíme, no. Budeme muset jít bohužel do nedru a trošku tu tam vymordovat. Získat právě tu vydr skeleton hlavu. Ano. A nebo to můžeme získat z centrifugal separátoru, koukám. Když vezmeme glowstone dust a dáme to do toho. Máme centrifugal separátor? A nebo samotnou centrifugu? To asi pochybuji, že jste samotný centrifugy. Nemáme tady to péčko někde taky tady, to se na to nekouknu ani, jestli to náhodou nemáme u sebe. Ale koukám, že to tady nemáme v naší čestce z chemie. Asi ne. No, docela škoda. Jo, na to se teda kouknu. Jestli náhodou to teda nemáme, pokud bychom to měli, tak bychom tam mohli teda dát z glowstoneu věc. Jakže se to teda přesně jmenuje? Centrifugal separátor. Prosím, a ten stroj tady někdy máme. Rolling machine fluid, ne. Já si myslím, že to tady reálně asi nemáme, ale... asi nevadí. Možná tady na začátku. Kompaktor. Ono jako ze samotný centrifugy to taky jde vyřešit, jo, ale... No. To zase jako na to nemáme ty komby. Atomic taky ne, energival. Vypadá to, že to nemáme. Enrichment chamber, to je škoda. Tak jo, tak v tom případě bohužel s tím nemůžeme teď nic řešit, no. Nevadí. Simmering comp, jo. To pochybuju, že máme. A tak, ještě kouknout se taky můžu, protože se nic se za to nedá. Maky má těch včelček strašně moc, že jo? No a co s nima? Simmering comp nemáme. Nevadí. Co to máš? Máš vážně revolver? Čekaj, já nevím, jak se s tím střílí. To je dobře, možná. Jako vážně, ale máš revolver? Jako vážně, no. Mám i pro tebe. Ale já nevím, jak se s tím střílí. Ukáž, já to zkusím. Máš to i nabitý. Já vím proč. Ty nemáš v tom náboje. Víš? My si musíš vytvořit náboje. Jo, já jsem dělal jenom ty čepičky. Jo. Ty máš prázdný. Aha. Takže Cassul, Cartridge, Armor... Cassul musíš udělat. Jo, jasný, už to tady vadím. Je to sem. Tak. Yep. Jak to se ještě dělat do zvědavej, Maky, jestli udělá teda náboje, tak to jsem jako reálně jako zvědavej. Já taky. Jestli to teda opravdu bude fungovat. Copper ingot. Jo, to chtělo tohleto. Nebo chceš nějak pomoct? Ne, v cajku. Úplně jako pohoda. Jak jako v cajku. Já už to vidím, že mě za chviličku bude pálit. Takový to. Běž! A nebo tancuj a vám podobně bude střílet, že jo? Ocas. No co? Počkej, to bude takový to, že já dám téčko, dám emoty a já tady budu dělat prostě nějaký emoty takhle. Takhle budu tancovat. Ah. Takhle budu možná mávat. No to je maximum, no. Co, už to máš? Ne, ještě to nemám, v klidu. Je, jak to? Ježiš, v klidu. Běž něco dělat a neruš. Ne, já už chci vidět. Já už chci vidět jenom střelbu. Vendo. Jau. Já chci si měl legraci. Kolik to ubírá? Jako dost, ale. Teďka ti to dám mezi oči. Ne. Ne, já už mám půl srdíčka. Ne, počkej, jdu zkusit zabít toho skeletonoc tady je. Tady je, rychle, zabij ho. Že ono to běhá, proč to tak běhá? A ještě se trefit, jo. Já se trefila, ale dotáhnu to. Jo, jednou jsem zabila. Oh. Paráda, paráda, paráda. Už nemám naboje! Jako vážně? Jako vážně, Ježiš. Protože to potřebuje vždycky nabít. Boha. No co, je to hod náročný. Vlastně vždycky ještě tam musí nabíjet, jo? Jo, mám teďka prázdný tam. Ale zajímavý, ale že už máme jakoby v podstatě první palný zbraně. Já si myslím, že za chviličku už bude možnost to, že bychom konečně... zabila jsem to! Že bychom mohli mít konečně třeba i samopaly. Ne, teďka mě zabijí ty přízraky. Dobře. No, já myslím, že tady to můžeme krásně asi ukončit. Doufám, že se vám dnešní chemický lomeno zbraňový díl líbil. Protože... bylo to fajn, že mi tady ty zabíjí nějaký přízrak. Ano. Hustý. No, takže tak, uvidíme se příště u Maky, příští pátek a všechno, jak to znáte. Uvidíme se, mějte se zatím, čus. Čus.